Hamburg 1583 AD The Era of the Witch Hans. Načítání arény. Čau, tady je Vic Black a vítám vás u dalšího nového titulu od 2017, což bylo Emergency 2017. A jo, ještě jsem ji nehrál a hrál jsem předchozí verze, tak jsem na to zvědavý. Očividně je to ve starověku. No. Klikneme na panáčka, ano, máme tu nějaké informace o něm. Vidláka můžeme chytit, jasně. Můžeme přes studny hasit požáry. Můžeme je připoutat ke kůlu. A nebo prostě někam odvíst. Ok, všechno chápu. A další věc. No, tyhle všechny takhle označím, no a co dál? Jo, máme je přesunout sem, pohoda. Zdraví. Ještě jedna věc, úprava jednoho věci. Jo, je tady zvuk. Jednoho. Všech šest? No je tady všech šest, co potřebuješ. Jo, takhle. Jednoho posunem sem, druhýho posunem sem. Počkej, jak to že nejde? Jo, já jsem přečel, dobrý. Dalšího přesunem sem. Nevíme, na co to... na co to sakra dělám, jo? Ale, dobře. Tak rozprostření je přece jenom mít dobrý čas. Já prostě jsi vlastně odešel z tohohle místa, když tam prostě máš stát, ale... Dobře, neberu ti to. Chtěl se zproběhnout. Zrychlíme čas, aby jsme to nečekali, půjdeme. Tak. Co tady máme za slavnost? Haha. Co přivázaný ke kůlu, haha. Dobře, jdem ho spoutat. Jdem ho spoutat. A to jako nejde, jo? Co se jako, že mu pomůžeš, frajere? Haha. Jak dlouho to bude trvat? Tak spoutat. Spoutat. Ještě jeden někam utek. Spoutat. Tak ty to tady všechno rozsekej. Pěkně všechny chytíme do pastičky. Jsi svině, ty jsi to zapálil. Tak, rozvaž další.
Tady potřebujeme hasit lidi. Doufám, že už se jako vrátí to, co mi plet. Tady hoří Freda. Mohl by se s tím něco dělat. Já vím, že jako, že vás to nezajímá, ale jeden by mohl jít s ním ještě rozvazovat, nebo dva. A další by měl jít jako hasit. Tam jako není nic, ok. Zvázat. Zvázat. Tak podívám se na ten požár rychle. Tak, pěkně has. Máme tady ještě nějaký vidláky. Máme tady vidláky. On to zapálil. A já se, že tam pošlu hasit, ale na to nevyšlo. Tak ještě jedno. A jsem to trochu zrychlil, protože by to bylo trochu jiný tutoriál. A další je tady. Další je tady. Další nám zdrhnul sem. Jeden bude rozvazovat. Zmetkové zapalujou. I toho zmetka, on tady zapaluje. Vy tři zpátky sem. Tak zrychlíme to. Rozvázat, rozvázat, svázat. Svázat. Tady hoří. Tady hoří, frajeři. Tady nám to hoří, takže rychle tam běžte. Ať nám to nehoří moc. Sakra, tady to taky hoří. Vole, tady musím rychle zpátky. Vidíš ho? Vidíš ho? Poznám si to. Kolik jich tu sakra je, to nemůžu nikdy v životě stihnout. Si představte prostě, že dva mají, že nám to tam ještě hoří. Jo, docela těžký to. Tady jsou tři, ty jo. Tady jsou tři, který prostě to chtějí zapálit momentálně. Momentálně prostě musím je chytit, takže... Tak. A jeden bude rozvazovat mezi tím. Tak to bychom měli řešený. Zase to trochu zrychlíme. Pauzneme. Vrátíme se zpátky sem. Tyjo, tady to tento nestíhá. Tak. Se podíváme, jak je to tady na tom. Tyhle ty jsou odvezený. Teda. Ty se budou odvádět. Tohodle chyťte. Pyromana. Dalšího pyromana chyťte tady toho. A
Vidíme, který mu jsem dal rozkaz, který mu ne. Dobrý, ten se sem vrátí, vy osvobodíš tohodle. Tak. Tak, osvoboď tohodle, ty osvobodíš tohodle. A nevím, jestli hráli na čarodej něco, nebo nevím, co tady dělali. Tak. Ještě toho jednoho. To by se mě zachránili, já se všichni cibili z tebe. Já se podívat, co tamhle, to tamhle to se odnes. Teda tamhle to se odvádí. Tak, to máme jednu věc. Teďkon. Tady to neskutečně všechno hoří, musíte rychle jít hasit. Ty jo, tady to hoří docela dost, jo. Vy dva běžte hasit. Ty běž hasit. Fanatiky, takže už jenom uhasit požár nám zbývá, ok, tak budeme hasit, všichni se vrátíte k hasení. Tady to pěkně hoří všude. Už nehasíš, fajn, tak běž hasit sem. Nebudeme se tu nikde zdržovat. Je to pěkný, je to takovým starověkem, přitom jsem tam mohl hrát EM3 nebo EM5, co tam je v té hře, takže bychom hráli mají s hasičem a policetem a podobně. Není to špatný. Uvidíme, jestli se to bude jako nějak vyvíjet, nebo jestli to bude stejný. Mě zajímalo. No, tak haste, to zrychlíme. Tak běžte hasit, ale. Hasit. Hej, hasit. Hasit. Tak běžte sem aspoň. Achievement. Všechny požáry jsme. Nebo všechny červenice, co byly. Tady na podpal. Což ještě vlastně není, protože není vlastně z dubna, no dobrý. A tak jsme zvládli, paráda. Teď jdeme do Hamburku. Zvědavej, co z toho bude. Starověký Hamburg? What the fuck? Uvidíme. Starověký Hamburg. Frightened citizens have gathered for a rally downtown. Send police officers to secure the rally and make sure everything goes. Oh, my jsme se přesunuli z doby zpátky normálním a máme se poslat 3 vozidla. Jsem pošla. Takže taková tabulka, takže to se mi akorát hodí. Že jedno pošlu sem. Okay. Jedno pošlu sem a jedno pošlu sem. Tak, máme to naplánovaný, jak to prostě po nás ta hra chce z začátku, a to bude jako tutoriál, to nějaká... Oni to udělali jako demonstraci, jo. Demonstrujeme. Demonstruju za co? LOL ten... Creepy ten zápolníci, WTF, nevím, že se demonstrují, ale demonstrují, takže musí být policií. To tady vyřešený.
No, samozřejmě myslím, že se tady dá taky zrychlit ta hra, takže ji taky zrychlíme. A přišla nám zpráva, přijela policie na místo činu. Ano. Výborně. To jsme rádi. Tak. Aha. Zajímavý. Jdeme na to. Jdeme na to, chlapi. Pojďte do nich. Všechny pěkně vás mám. Ale to asi všechno automaticky, co? Může tam hodit flash? Já nemůžu, aha, on je to automaticky z začátku hry, takže... Škoda, no. Tak, můžeme zatknout? Jo? Dobrý, můžeme zatknout, v pohodě. Co tady ještě máme? Tohle zatknem. Tohle zatknem. Já skandujete pěkně. Ale to vám nepomůže prostě, já nevím. Myslím se, že ho postříkáme, ale tak to nemusíme. Takže pěkně všechny dáme do auta. Naložíme. Přišla další zpráva. Demonstrace na Hamburku. Demonstrace na Hamburku mají policajti pod kontrolou. No. To je pravda. No i když to tak nevypadá, protože tady jako ještě jsou dva demonstranti a policajti nic nedělají, takže já nemůžu se nasměrovat. A aby to trvalo tak dlouho, tak to nastříkne pepřák, to bylo taky. A bude pohoda. Máme všechno pod kontrolou, jak to přesně řekl v té zprávě z Twitteru, jako podobně. Tak, naložit. Takže tak, naložíme. Proč je tady Fires? Že tady někde hoří. O, ono tady totiž doopravdy sakramensky hoří. O, what a tender by to měl zvládnout, takže... co se vejde do toho, tak to tam dejte. To je všechno? Po některý asi odjeli už. Policajt, kde je? Proč nastoupíš? Water tender už sem jede, takže já už to můžu zrychlit. Tohle pošleme do AKVčka. Vyřešíme ještě tento brutální požár. A bude to dobrý, bude to dobrý. Bude to v pohodě. A teď ten druhý zajede sem. One of the perpetrators wasn't caught in time and was able to leave the area. Always arrested or otherwise take them out before they're able to leave the operational area. OK, nepovedlo se mi to, nevadí. Ukážeme si to příště. Doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že dáte like, odběr a sdílení. Podle toho vidíme sice to další díly. A zatím, čau.